Dobré odpoledne, dámy a pánové, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vážení hosté, dovolte mi, abych zahájil dnešní zasedání, 21. zasedání zastupitelstva města ve volebním období 2018-2022. Jak je naším hezkým zvykem, vždy, když někdo slaví kulaté nebo půlkulaté narozeniny, tak mu před tím slavnostním zahájením takzvaně poděkujeme a pogratulujeme. Takže v tuto chvíli bych chtěl pogratulovat panu Machačnému, 75 let, a panu Petru Strákošovi, 55 let. U obou jsem si dovolil prozradit věk, protože není tajemstvím, oba kandidují a samozřejmě věk je zveřejněn, takže pánové, snad jsem vás neurazil. V každém případě gratulujeme a nyní tedy již oficiálně zahájím dnešní zasedání zastupitelstva města. Upozorňuji, že z průběhu zasedání je pořizován zvukový a obrazový záznam pro úřední a zpravodajské účely a že tento záznam bude nadále umístěn na webových stránkách města. Konstatuji, že zasedání bylo řádně svoláno a veřejně vyhlášeno a že materiály, které dnes budou projednávány, byly elektronicky odeslány všem zastupitelům ve stanoveném termínu. Dále konstatuji, že je přítomno 26 zastupitelů, 26 členů zastupitelstva, to znamená nadpoloviční většina, a že zastupitelstvo je usnášeníschopné. Řádně omluven po celý průběh zasedání je Vladimír Chudý, který je nemocen. Nyní si dovolím předložit ke schválení program zasedání v podobě, v jaké jste jej obdrželi na pozvánce. Ptám se zastupitelů, zda má někdo k programu připomínku, zda chce program doplnit. Prosím, paní Vašková, pan Strákoš, takže nejprve paní Vašková. Prosím o stažení bodu číslo 11 na základě dohody se žadateli. Bodu je MPO 2 na základě dohody s žadateli. Ten požadavek žadatelů někde máme v nějaké písemné podobě? Nebo? Písemné zatím ne. Ale je to předjednáno, takže může být staženo. Dobře, takže si tady dělám poznámku MPO 2, návrh na stažení. Další, kdo se hlásí, je pan Strákoš, takže má slovo. Dobré odpoledne vám všem. Já bych chtěl požádat o stažení bodu SU/2, návrh na pořízení změny územního plánu Ústí nad Orlicí, který se týká mé osoby, protože mi tam chybí ještě drobné technické doplnění. Tak prosím o stažení. Dobře, děkuju. Takže v těchto dvou požadovaných změnách na stažení nechám hlasovat o návrhu programu tak, jak tedy je předložen na pozvánce minus dva tyto body. Kdo je pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Program v těch dvou uvedených změnách byl schválen všemi hlasy. Děkuju. Pardon, pan Řezníček se zdržel, ale program byl schválen. V pohodě. Já jsem jenom, že se opravuju, že jsem řekl všemi hlasy a pak jsem zaznamenal, že je tam jedno zdržel se. Za ověřovatele zápisu určuju pana Petra Wagenknechta a pana Tomáše Teplého a ptám se, zda jmenovaní souhlasí s tímto návrhem. Nevidím negativní reakci, takže ano, děkuji, oba kývli, že souhlasí. Zapisovatelkou určuju paní Gabrielu Krátkou a skrutátory v případě poruchy hlasovacího zařízení jmenuji paní Lucii Břízovou a pana Lukáše Prokeše. Zápis z minulého zasedání zastupitelstva města je k nahlédnutí u zapisovatelky. Zápis byl řádně ověřen a bez dalších připomínek ověřovateli podepsán. Má někdo z přítomných zastupitelů k němu připomínku? Není tak, děkuju. Konstatuji, že zápis je považován za schválený. Usnesení
129. až 136. rady města byl zveřejněn, nebo usnesení byla zveřejněna na úřední desce a nadále jsou k dispozici na webu města. Všechna usnesení jsou také po dobu zasedání zastupitelstva k nahlédnutí v elektronické podobě zde v zasedací místnosti. A nyní již k programu. Začínáme tradičně finanční záležitosti. Prosím tedy paní inženýrku Petru Brejšovou, vedoucí finančního odboru, aby se ujala slova. Vážené dámy, vážení pánové, finanční odbor předkládá rozpočtové opatření, které umožní navýšit rezervu rozpočtu města o 23,405 milionů korun. Navržené navýšení rezervy vychází z vývoje příjmů. Příjmy, které jsou vyšší, než se čekalo, jsou vyjmenovány v návrhu rozpočtového opatření. Zmíním jen ty, které mají na pozitivní vývoj příjmové strany rozpočtu největší vliv. O 12 milionů se zvyšují daňové příjmy. Jedná se zejména o daň z příjmu právnických osob a daň z přidané hodnoty. O 8,3 milionů se zvyšují nedaňové příjmy, zde mají největší vliv příjmy ze sankcí v dopravě, které navyšujeme o 5,4 milionů korun. Úroky ze spořících účtů, kde navýšení činí 1,5 milionů korun a také nerozpočtovaný podíl na zisku společnosti Ecola ve výši 1,06 milionů korun. Na navýšení kapitálových příjmů se podílí příjmy z prodeje podílů v bytovém družstvu a z prodeje bytových jednotek jejich nájemníkům. Celkem navýšení kapitálových příjmů, a teď jsem to jsem si napsala, ale to bylo nějaký 3 miliony a kousek, no, 3 miliony korun. Takže rezerva by se pak mohla navýšit o 23,40 milionů korun, přičemž si myslím, že nebude potřeba je letos využít a bude spíše zdrojem pro financování rozpočtu příštího roku. Děkuji. Dotaz na předsedu finančního výboru a stanovisko finančního výboru. Finanční výbor projednal a vzal na vědomí a doporučuje ke schválení. Děkuji. Nyní otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nepřihlásil, nechám tedy hlasovat o navrženém usnesení, tak jak je předloženo. Usnesení bylo schváleno, prosím další bod. Dalším bodem je informace finančního odboru o hospodaření ke konci měsíce července. To máte podrobně zpracováno v materiálech. Kolegyně ale doučtovali minulý týden už srpen, takže si dovolím krátce shrnout ty aktuálnější informace. Hospodaření města skončilo na konci srpna přebytkem ve výši téměř 52,5 milionů korun. Plnění daňových příjmů by při plynulém plnění vykazovalo ke konci srpna 67%, ale už jsme na 77%, což právě umožňuje převést ty části daňových příjmů do rezervy, což jsme udělali přijetím předchozího bodu. Nedaňové a kapitálové příjmy také vykazují vyšší plnění a i tato skutečnost byla zohledněna v rozpočtovém opatření. Na rezervách bylo ke konci srpna v rozpočtu připraveno 12,42 milionů korun, teď tím navýšením o dalších vlastně 23 milionů se dostaneme na nějakých 35 milionů, které, jak už jsem říkala, budou spíše zdrojem financování rozpočtu příštího roku. Co se týče výdajů, tak ty trošku za příjmy poukulhávají a proto je ten průběžný výsledek hospodaření tak vysoký, ale myslím si, že se brzo začnou hradit investiční faktury a ten hospodářský výsledek nebude tak pozitivní, jak to vychází k konci srpna. Děkuji, dám prostor ještě předsedovi finančního výboru, protože také finanční výbor projednával. Finanční výbor tento bod projednal a právě vzal ho na vědomí, o tom se nehlasuje. Otevírám diskuzi, má-li ze zastupitelů někdo dotaz k této informaci? Není tomu tak.
Tady není navržené usnesení, bereme na vědomí. Ve své podstatě je to informace o hospodaření, tak jak zastupitelstvo je pravidelně předkládána, takže přistoupíme k dalšímu bodu, který předkládá vedoucí odboru sociálních služeb magistra Ivana Nečekalová. Má slovo. Dobré odpoledne, vážené zastupitelstvo. Odbor sociálních služeb předkládá návrh na zvýšení odvodu odpisů u příspěvkové organizace Centrum sociální péče města Ústí nad Orlicí, a to z důvodu svěření k hospodaření stavby zpevněná plocha dlážděná stezka u stacionáře. Plánovaný odvod odpisů se navyšuje o 690 korun. Z tohoto důvodu je předloženo následující rozpočtové opatření, kterým se navyšuje odvod z odpisů a zároveň se navyšují i výdaje na straně provozních výdajů v závazném ukazateli příspěvek na provoz příspěvkové organizace Centrum sociální péče o stejnou výši. Rozpočtové opatření je v příloze. Rada města doporučuje schválit návrh usnesení. Děkuji. Stanovisko finančního výboru poprosím. Finanční výbor projednal a doporučuje zastupitelstvu ke schválení. A nyní otevírám diskuzi. Ani k tomuto bodu se nikdo nehlásí. Pan Holubář, technická, takže pan Holubář. Všechny zdravím, dobrý den. Já se chci jenom zeptat, čistě 690 korun musíme tady probírat na zastupitelstvu? Je to? No, dobře, děkuji. Nikdo další se nepřihlásil, zahajuji tedy hlasování. Prosím. Usnesení bylo schváleno, prosím další bod. Druhým bodem, který souvisí vlastně s bodem předcházejícím, je dodatek zřizovací listiny Centra sociální péče města Ústí nad Orlicí, kde dochází ke změně článku 6 vymezení majetku ve vlastnictví zřizovatele, který se předává organizaci hospodaření, a důvodem jsou změny pozemku, ke kterým došlo v souvislosti s předanou stavbou zpevněná plocha dlážděná stezka u stacionáře. Rada města doporučuje zastupitelstvu schválit návrh usnesení. Stanovisko finančního výboru. Finanční výbor projednal a doporučuje zastupitelstvu ke schválení. Děkuju. Otevírám rozpravu. Nikdo se nehlásí, nechám tedy hlasovat o navrženém usnesení. Usnesení bylo přijato. Další bod. Odbor sociálních služeb předkládá k projednání dodatek číslo 1 ke smlouvě o poskytnutí programové dotace mezi městem a SKP centrem, kde dochází ke změnu názvu projektu, to znamená účelu poskytnutí dotace. Poskytnutí bylo schváleno zastupitelstvem města 11. dubna, tudíž podléhá schválení vlastně zastupitelstvu i nadále. Důvodem změny je ukončení původní služby komunitní práce v Ústí nad Orlicí, kdy došlo k registraci a přejmenování na novou službu terénní program v Ústí nad Orlicí. Rada města doporučuje předložený návrh schválit. Prosím předsedu finančního výboru o stanovisko. Opět projednáno a finanční výbor doporučuje zastupitelstvu ke schválení. Otevírám diskuzi. Opět spíš technický bod, takže předpokládám, že můžeme zahájit hlasování, činím tak tedy. Usnesení bylo přijato. Posledním bodem je žádost a návrh smlouvy o poskytnutí individuální dotace pro SKP Centrum na projekt terénní program v Ústí nad Orlicí. Jedná se o registrovanou službu, která navazuje na projekt komunitní práce v Ústí nad Orlicí. Ta byla u nás financována do 31. srpna z prostředků MAS přes Evropský sociální fond. Následně došlo k vyhodnocení potřebnosti této služby, proběhla jednání mezi městem a Pardubickým krajem
a SKP Centrum si službu terénní programy v Ústí nad Orlicí zaregistrovalo a požádalo o podporu jednak Pardubický kraj a jednak město. Touto formou tudíž žádá město o dofinancování formou individuální dotace ve výši 49 500 korun. Podléhá schválení zastupitelstvu, jelikož na stejný účel obdrželi už dotaci programovou. Děkuji. Opět stanovisko finančního výboru požádám. Finanční výbor projednal a doporučuje zastupitelstvu ke schválení. Otevírám diskuzi. Nikdo se nehlásí, mohu tedy nechat zahájit hlasování, prosím. Usnesení bylo přijato. Děkuji paní vedoucí Nečekalové a nyní přichází vedoucí stavebního úřadu pan Marčík a dotace, která je předkládána stavebním úřadem. Prosím. Hezké odpoledne. Stavební úřad vám předkládá žádost manželů o dotaci na opravu fasády na objektu Komenského 144. Tato žádost byla projednána v komisi pro urbanismus. Částka byla stanovena v souladu s metodikou a ta částka je napsána ve výši 39 100 korun českých. Tak děkuji za úvodní zprávu a opět stanovisko prostřednictvím předsedy finančního výboru. Finanční výbor projednal a doporučuje zastupitelstvu schválit. Také děkuji a nyní diskuze. Nikdo se nehlásí do diskuze, zahajuji tedy hlasování. Panu Marčíkovi pro tuto chvíli můžeme poděkovat a poprosím paní Evu Kolinovou, aby nám předložila body, které se týkají majetkoprávních úkonů. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Bod číslo 1, smlouva o bezúplatném převodu. Jedná se o uzavření smlouvy o bezúplatném převodu vlastnického práva a věcného práva zákazu zcizení po dobu 5 let k podílu jedné třetiny na pozemku parcelní číslo 2705/7 v katastrálním území Ústí nad Orlicí. Pozemek je koryto vodního toku ve Wolkerově údolí. 2/3 pozemku jsou ve vlastnictví města Ústí nad Orlicí a 1/3 pozemku je ve vlastnictví České republiky. Příslušnost hospodaření má Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových. Převod se realizuje za účelem narovnání majetkoprávního vztahu a sjednocení vlastnictví pozemku. Rada města doporučuje zastupitelstvu města schválit toto usnesení. Děkuji a otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, nechám tedy hlasovat o navrženém usnesení. Usnesení bylo přijato. MPO 2 bylo staženo, takže přistoupíme k bodu MPO 3. Já si myslím, že bylo staženo stavební úřad dvojka, ne? Ne, tady byl požadavek, odhlasovali jsme v rámci programu i MPO 2, jo, záměr prodeje pozemku, co znamená přistoupíme k bodu MPO 3. MPO 3, záměr prodeje. Jedná se o návrh neschválení záměru prodeje části pozemku parcelní číslo 98/4 v katastrálním území Kerhartice nad Orlicí o výměře 98 metrů čtverečních, který chtěla žadatelka odkoupit za účelem zahrady. Tuto část má žadatelka v současné době od města Ústí nad Orlicí v nájmu. Stavební úřad, odbor rozvoje města a odbor životního prostředí z důvodu uvedených v důvodové zprávě tohoto návrhu usnesení nedoporučují prodej a doporučují pokračovat v současném nájmu části pozemku. Osadní výbor Kerhartice doporučuje zachovat pronájem pozemku. Rada města doporučuje zastupitelstvu města neschválit záměr prodeje.
Děkuji a otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, nechám tedy hlasovat a upozorňuji, že navržené usnesení je negativní. Usnesení bylo přijato. Bod číslo 4, kupní smlouva. Město Ústí nad Orlicí je spoluvlastníkem podílem jedné poloviny na pozemku parcelní číslo 2264 v katastrálním území Ústí nad Orlicí o výměře 1421 metrů čtverečních. Jedná se o pozemek sousedící s komunikací směrem Hrádek-Choceň. Částečně se jedná o louku a částečně o svah pod komunikací. Spoluvlastník pozemku nabídl odprodej svého podílu městu Ústí nad Orlicí. Kupní cena pozemku stanovená znalcem ve výši ceny obvyklé činí 99 000 korun českých, z toho cena vykupovaného podílu jedné poloviny je 49 500 korun českých, to je cirka 70 korun za metr čtvereční. Odbor životního prostředí, odbor rozvoje města a stavební úřad nemají k výkupu připomínek. Výkupem podílu dojde ke sjednocení vlastnictví celého pozemku. Rada města doporučuje zastupitelstvu města schválit toto usnesení. Otevírám diskuzi. Nikdo se nehlásí, nechám tedy hlasovat o navrženém usnesení. Usnesení bylo schváleno. Bod číslo 5, kupní smlouva. Město Ústí nad Orlicí obdrželo nabídku na prodej části pozemku parcelní číslo 865/2 v Ústí nad Orlicí. Jedná se o prodej nově odděleného pozemku parcelní číslo 865/3 o výměře 40 metrů čtverečních. Výkupem dojde k narovnání majetkoprávního poměru vlastnictví pozemku pod keři, stromy a chodníkovou zelení. Kupní cena byla stanovena ve výši ceny obvyklé s přihlédnutím ke znaleckému posudku a činí 14 400 korun českých, to je 360 korun za metr čtvereční. Odbor životního prostředí výkup doporučuje, stavební úřad a odbor rozvoje města nemají připomínek. Rada města doporučuje zastupitelstvu města schválit toto usnesení. Otevírám diskuzi a zahajuji hlasování. Usnesení bylo schváleno. Další bod, prosím. Bod číslo 6, kupní smlouva. Jedná se o prodej pozemku v zahrádkářské osadě v Hilvátech, a to stavebního pozemku číslo 700 o výměře 17 metrů čtverečních a nově odděleného pozemku parcelní číslo 713/19 o výměře 729 metrů čtverečních. Žadatelka požádala o prodej za účelem převodu pozemku pod rekreační chatou v jejím vlastnictví a převodu jí užívané zahrady. V současné době má na užívání pozemku uzavřenou podnájemní smlouvu s Českým zahrádkářským svazem Ústí nad Orlicí, který má s městem Ústí nad Orlicí uzavřenou nájemní smlouvu. Žadatelka doložila souhlas Českého zahrádkářského svazu se záměrem prodeje. Kupní cena je stanovená s přihlédnutím ke znaleckému posudku ve výši ceny obvyklé na částku 469 980 korun českých, to je 630 korun za metr čtvereční. Tento posudek byl zpracován při prodeji dvou zahrádek v této zahrádkářské osadě, který projednávalo zastupitelstvo města na 11.4.2022. Stavební úřad, odbor rozvoje města a odbor životního prostředí nemají k prodeji připomínek. Osadní výbor pro část města Hilváty a Dukla souhlasí s prodejem předmětných pozemků. Rada města doporučuje zastupitelstvu města schválit toto usnesení. Děkuji za důvodovou zprávu. Otevírám rozpravu. Hlásí se pan Holubář, má slovo. Já se chci zeptat, myslím, že tam někde byla zmínka s těmi ostatními nájemci, bylo jednáno? Oni nemají zájem o ty pozemky, protože to jsou dvě vlastně takové zahrádkářské kolonie. Ostatní zatím nemají zájem, ty, co měli zájem, tak si vykoupili, ty, co nemají, tam jsme byli i na místě, jsou to většinou staří lidé, kteří nemají v současné době zájem o koupi a trvají na pronájmu, takže pronájmu. Možná potom časem, že projeví někdo zájem. Dobře, a potom, no, to nesouvisí úplně tady s tím bodem, ale chci se zeptat, jak tam máme tu mapu, ty pozemky majetku města, tak
jsem to tady zmiňoval někdy před půl rokem ohledně jednoho pozemku, který bychom měli vykoupit. Je to ten pozemek úplně v levým horním rohu, který nám tam chybí. To je pozemek, který prodali. A jestli se už jednalo o odkupu, protože... Jednali jsme s vlastníkem tohohle pozemku, co tady s panem Holubářem řešíme, asi nevíte ostatní, o který se jedná. Pan vlastník toho pozemku neprojevil zatím zájem o to, aby to prodal městu, vlastní i další pozemky, ale nebrání se tomu vstoupit město v jednání, případně směnu nebo něco podobného, jako jednání s ním je seriózní a myslím si, že... Abyste rozuměli, že to je vlastně kousek pozemku, pár metrů, který nám chybí, aby jsme propojili vlastně Duklu vlastně s cestou té přehradě, té sluneční, jak se to jmenuje, sluneční ráz nebo potok, nebo jak se jmenuje, sluňák prostě, pro hilváťáky a v podstatě jít s Teskou do Knapovce podél toho Knapovského rybníka potoka. Takže děkuji. Nikdo další se do diskuze nepřihlásil, takže nechám hlasovat o navrženém usnesení. Usnesení bylo schváleno. Další bod. Bod číslo 7. Smlouva o smlouvě budoucí kupní. Město Ústí nad Orlicí je vlastníkem pozemku parcelní číslo 2560/4, trvalý travní porost o výměře 827 m² a pozemku parcelní číslo 2556/6, trvalý travní porost o výměře 2104 m². Vše v katastrálním území Ústí nad Orlicí. Jedná se o pozemky u cyklostezky směr Lipchavy. Žadatel, který je vlastníkem sousedních pozemků, opakovaně žádá o prodej části pozemku za účelem stavby penzionu. Při projednávání návrhu usnesení na uzavření smlouvy o smlouvě budoucí kupní zastupitelstvu města Ústí nad Orlicí dne 21.6.2021 a 13.9.2021 usnesení nevzniklo. Nová žádost června letošního roku je předložena k dalšímu projednání. Předmětem smlouvy je smlouvy o smlouvě budoucí je nově oddělený pozemek parcelní číslo 2556/6 v katastrálním území Ústí nad Orlicí o výměře 2038 m² a nově oddělený pozemek parcelní číslo 2560/4 v katastrálním území Ústí nad Orlicí o výměře 754 m². Pozemky jsou odděleny tak, aby v majetku města zůstala alej stromů vysazená vedle cyklostezky. Zároveň je budoucí prodej pozemku podmíněn získáním povolení ke zřízení sjezdu ze silnice 1/14 a jeho následným zřízením a výhradou zpětné koupě v případě nesplnění podmínek smlouvy. Kupní cena je stanovena v celkové výši 2 934 250 korun. Jedná se o součet ceny obvyklé stanovené znalcem a nákladů na vyhotovení znaleckého posudku. Původní znalecký posudek byl aktualizován dne 1.9.2022. Cena obvyklá je 2 931 600 korun českých, to je 1050 korun za metr čtvereční. Stavební úřad k zamýšlenému prodeji sděluje: pozemek parcelní číslo 2560/4 a 2556/6 se dle územního plánu nachází v zastavitelné ploše občanské vybavení komerční zařízení malá a střední. Tyto plochy jsou určeny k umisťování staveb pro maloobchodní prodej, administrativu, služby, ubytování a stravování. Odbor životního prostředí sděluje, že pozemek parcelní číslo 2560/4 je v rozlivové ploše již pro povodeň Q5 pětiletá a je tedy žádoucí ponechat co největší akumulační plochu v území pro rozliv. To by záměrem oddělení pozemku od toku bylo porušeno. S prodejem pozemku nesouhlasí. U pozemku parcelní číslo 2556/6 z důvodu vzrostlé zeleně prodej nedoporučí. Jedná se i o místo, kde je provedena výsadba 3 stromů u cyklostezky. Pro informaci je zde uvedeno však, že část s výsadbou stromů není předmětem prodeje a byla oddělena geometrickým plánem. Odbor rozvoje města nemá připomínek k prodeji. Rada města doporučuje zastupitelstvu města schválit toto usnesení. Děkuju. Do diskuze se přihlásil pan Řáček a pak pan Holubář, takže Jarda Řáček má slovo, prosím. Hej, měl dva dotazy. První, co se týká toho sjezdu z hlavní silnice. Já když se dívám na tu mapku, tak to vypadá, že mezi tím, o čem jednáme, a tou silnicí je ještě jeden městský pozemek. Tak se chci zeptat, jestli to tak je správně a pokud ano, to znamená, že ten sjezd se bude dělat přes městský pozemek?
Je tam mezi silnicí a tím pozemkem je městský pozemek. Tento pozemek byl zaměřen, byli jsme na místě se správou a údržbou silnic. Tento pozemek by si chtěli převzít do vlastnictví, protože tvoří částečně silnici, částečně zpevněnou část silnice, proto není předmětem převodu v této kupní smlouvě, ale je předmětem jednání se správou a údržbou silnic. A pak druhý dotaz. Odbor životního prostředí se vyjadřuje negativně, protože je ten pozemek v rozlivové ploše a zároveň je tam zrostlá zeleň. To se netýká těch vysazených stromů, ale jako obecně. Já úplně nerozumím tomu, protože když žadatel žádá a vidí, že je to v územním plánu v občanské vybavenosti, tak potom zároveň ale jako město zjišťuje přes odbor životního prostředí, že to vlastně jako není dobré prodat prostě proto, že je to v té rozlivové ploše a je tam zrostlá zeleň. Tak já jenom nerozumím tomu, proč je to v územním plánu zařazeno jako občanské vybavení, když zároveň vlastně je tam něco, proč bychom to spíš prodávat neměli. Nemělo by nejdřív město vždycky zvážit, než územní plán. V územním plánu to území někam vlastně přiřadí, tak jestli vůbec ho tam chce pro ten účel použít, protože pak je to takový zmatený. My zároveň vlastně na tom nemáme zájem a zároveň vlastně těm, kdo se o to zajímá, říkáme, že by to mělo být k nějakému účelu, který ale zároveň zase popíráme. Jo? Tak tam to nechápu, jestli mě někdo může odpovědět. S dovolením zareaguju, ať tady nevzniká trapná chvilka ticha. Všichni, kdo tady nějakou dobu sedíme a víme, jak se schvaluje územní plán a víme, proč se schvaluje územní plán, tak víme, že územní plán definuje veškerá i rozvojová území města bez ohledu na to, v jakém současném stavu ten konkrétní pozemek nebo to konkrétní území je. Územní plán definuje, co by v daném území mít mohlo, co by to území mohlo takzvaně unést. Jestliže v současné době je tam zeleň, která je tam i náletová a je ten pozemek nevyužíván a dostal za ta léta nějakou podobu, tak to ještě neznamená, že z pohledu územního plánu nemůže být ten pozemek právě pojmenován jako pozemek využitelný pro účely, které tady byly řečeny. To je stejné, jako když se někde v územním plánu definuje rozvojová plocha pro výstavbu rodinných domů a dneska je to například zemědělská půda. Takže ten územní plán pouze definuje, co by v dané lokalitě na daném pozemku být mohlo, neřeší, jak je ten pozemek současně udržován, v jakém je stavu, v jaké je podobě. Ano. Pan Řáček znovu, prosím. Jako s tou zelení bych to ještě bral, ale co se týká ty rozlivové plochy, tak tam podle teda tvrzení životního prostředí je to vlastně plocha už pro povodeň pětiletou. Tak to přece není jenom nějaká jako náletová zeleň, tohle jako je širší problém, že jo? To asi je zájmem města, aby udržovalo ty rozlivové plochy a ta povodeň se měla kam vylejt. Takže v tomhle mi to přijde, že je to jako ostře ve střetu. Jo? To přece je nějaká zásadní věc, která by se měla vždycky posuzovat. Od toho je ten územní plán, aby když se dává dokupy, tak aby to někdo prověřil. Pan Holubář, další příspěvek do diskuze. Já navážu na pana Řáčka, protože už to tady máme, teď nevím, asi po čtvrtý, jestli dobře počítám, neberte mě za slovo. A jakoby ty důvody z toho životního prostředí jsou furt stejné a to byly asi i důvody, proč to několikrát tady neprošlo. Takže jenom ještě k tomu přidám, jako jestli tady všichni tady holdujeme za nějaké protipovodňové opatření, nebo prostě, že to musíme řešit nějakým způsobem a potom tady jako ubíráme byť malou, ale přesto rozlivovou plochu, tak je prostě opravdu něco špatně. A další, co se mi na tom nelíbí, já jsem tam teda neviděl žádný náletový rostliny, ale budíš, když jsem si ten pozemek procházel a je tam skutečně vzrostlá zeleň, ne náletový, ale invazivní, jak tam píše pan žadatel. A naopak je tam náletová zeleň, ale už celkem opravdu dost vzrostlá. Jsou tam celkem i zajímavý druhy, ale nechme to bejt. To ještě, proč jsem to tady jakoby několikrát nepodpořil, taky to, že je strašně hezký, že máme v podstatě tu cyklostezku oddělenou pásem zeleně od té hlavní čtrnáctky. Což taky si myslím, že z hlediska, nechci říct rozvoje města, ale nějakého prostě kvalitního
kvalitního i vyžití na té cyklostezce a klidu je prostě taky důležitý. Takže já bych tady ten pozemek neprodával, nebo jak jsem říkal minule, nevím do jaké míry, by to bylo zajímavé pro toho žadatele prostě prodat, ale daleko menší kousek směrem teda k té 14. Nevím, jak by mu to samozřejmě pomohlo v jeho plánech. Ale opravdu to prvotní, co tady už teda zaznělo z úst Jardy Řehačka, je prostě životní prostředí je proti tomu, že to je normální rozliv při vyšší vodě, což je teda opravdu, jako si myslím, důležitý. Řešíme to na horních tocích a máme to všichni v programech a najednou tady budeme prodávat, budeme se chovat trošku jakoby divně. Takže já budu proti opět hlasovat. Do diskuze se nikdo další nepřihlásil. Zahajuji tedy hlasování o navrženém usnesení. Usnesení bylo schváleno. Prosím další bod. Bod číslo 8, darovací smlouva. Město Ústí nad Orlicí je vlastníkem pozemku parcelní číslo 3191, ostatní plocha o výměře 1693 m². Jedná se o pozemek v areálu bývalé Perly. O bezúplatný převod pozemku požádal Pardubický kraj za účelem stavby střední škola umělecko-průmyslová areál Perla. Odchylka od ceny tržní je zdůvodněna veřejným zájmem výstavby školského zařízení. Pozemek je zatížen věcným břemenem práva chůze a jízdy pro vlastníka pozemku parcelní číslo 883/12 a stavební parcely 3382, vše v katastru Ústí nad Orlicí. Plánovaná stavba je v souladu s regulačním plánem Perla 01. Rada města doporučuje zastupitelstvu města schválit toto usnesení. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikdo se nepřihlásil, pan Holubář. Tak já si zase vemu slovo. To se jedná o tu výstavbu těch ateliérů školy umělecko-průmyslové. My jsme někdy v minulosti počítali s tím, že tento pozemek, který je jakoby v řádu v hodnotě několika milionů, že budeme darovat. Já to slyším jakoby poprvé, protože to se mně zdá trošku jako, že se nechováme dobře, bytě to samozřejmě školské zařízení, to všecko chápu, ale chtěl jsem se zeptat teda jináč, klidně darujme, ale kraj je prostě subjekt jako město a já třeba jakoby občan tohoto města bych rád prostě nějakým způsobem, když ne zpeněžil, tak vyměnil a vidím, že je internát střední, no tenkrát to byla střední textilní, střední umělecké školy prázdný a nešlo by teda spíš jednat s Pardubickým krajem o vzájemné směně, abychom tento internát mohli využít na výstavbu nějakých startovacích nebo prostě nějakých levnějších bytů. Takže já bych byl proto asi pokud je to možné, tento bod stáhnout a jednat s Pardubickým krajem za tím účelem ne daru, ale směny. Děkuji. Matouš Pořický se hlásí do diskuze, takže má slovo. Já bych nejprve reagoval na pana Hlubáře. Přesně jako my teďka řešíme darovací smlouvu, tak my samozřejmě ohledně toho internátu můžeme samostatně jednat o případě, když se nové zastupitelstvo shodne, že bychom chtěli ten internát odkoupit a něco s ním dělat, tak můžeme jednat v rámci darování ze strany kraje. Úplně bych to si myslím, že není vhodné tohleto spojovat. Si myslím, že tady řešíme úplně dvě úplně rozdílné věci. Já jsem chtěl jenom víceméně požádat o to, že tuhletu darovací smlouvu bychom měli rozšířit o bod zřízení předkupního práva. Majetkoprávní odbor samozřejmě připravil tuhletu smlouvu správně, takzvaných nějakých zvyklostech, co máme s krajem, ani kraj, když nám daruje a obráceně my nedáváme předkupní právo, ale z hlediska toho, že opravdu všichni vnímáme, že tento pozemek je pro nás velmi strategický, tak by tam to předkupní právo pro město mělo být, takže bych žádal doplnit do darovací smlouvy tento bod, teda o to předkupní právo města. Tak já ještě s dovolením zareaguju, než nechám hlasovat, po případě, když se nikdo nepřidal se do diskuze na podnět nebo na dotaz pana Holubáře. Tak Jirko, máš slovo, prosím tě, ještě ti dám prostor. Já jenom zareaguju, to je samozřejmě
pořádku, já jako nemám s tím problém, ale jenom se trošku bojím, že my si jako, nevím, hrácky řečeno, jakoby vystřílíme trumfy a nový zastupitelstvo bude jednat s krajem a kraj může říct, a proč bych to dělal? Rozumíte, takže já bych to jakoby podmínil, respektive bych to nějakým způsobem spojil. Prostě jsme dva subjekty, prostě to, jako já to jako obchodník to beru jako obchod. Prostě on má zájem o náš pozemek, aby zajistil potřeby své školy, ještě zřizovatelem. My máme zájem o jeho pozemek, který je prázdný, s budovou, kde chceme udělat potřeby pro naše občany. Já bych to jakoby, snad to nespěchá, musíme to dneska schválit, tu darovací smlouvu. Zkusím zareagovat, obce a kraje, či obce a stát se nechová jako podnikatelský subjekt, takže tady je potřeba si přesednout na židli z podnikatele na zastupitele a ten proces je vždycky o tom, že když zastupitel, když Pardubický kraj, popřípadě stát, má zbytný majetek, tak ho nabídne tomu nižšímu, co znamená stát, kraj, obci. V okamžiku, až bude uvolněný dneska současná budova ve Špindlerově ulice a bude opravdu uvolněná, tak teprve Pardubický kraj může řešit převod této budovy do majetku města. Činí se tak ve všech věcech. Už jsme od Pardubického kraje přebírali řadu objektů a ve své podstatě ten princip je opravdu na tom, že jsou bezúplatné převody, nikoli v směny, kde se zjišťuje hodnota majetku, jestli je to vyrovnaná směna a podobně. Co znamená, v tuhle chvíli Pardubický kraj činí všechny kroky k tomu, aby v tom následujícím roce mohla být zahájena stavba, protože k tomu vlastně směřuje dlouhodobě. Už v roce 2017 byla vlastně podepsána dohoda o spolupráci a ta jednání, ať už je vede jakýkoliv starosta nebo jakékoliv potažmo následně zastupitelstvo, vždycky budou vést k tomu, že v okamžiku, kdy Pardubický kraj prohlásí uvolněný majetek za zbytečný, tak ho bude nabízet městu k využití jako prvnímu partnerovi. Na městu pak bude, jestli bude akceptovat nebo nebude akceptovat ten bezúplatný převod. Nikdo další se do diskuze nepřihlásil, zahajuji tedy hlasování o navrženém usnesení. Usnesení bylo schváleno. Bod číslo 9. Darovací smlouva. Město Ústí nad Orlicí je vlastníkem pozemku parcelní číslo 1266/3 trvalý travní porost o výměře 1755 metrů v katastrálním území Hilváty. O bezúplatný převod části pozemku požádal spolek Junák, Český skaut, středisko Orlice Ústí nad Orlicí za účelem výstavby skautské klubovny. Jelikož dosavadní klubovna oddílu stojící cirka 200 metrů od dotčeného pozemku musí být z důvodu ukončení nájmu odstraněna. Spolek Junák plánuje financování stavby klubovny v rámci rozpočtu skautského střediska z darů prostřednictvím veřejné sbírky a z části také z dostupných dotací. O vhodném způsobu převodu pozemku se jedná již od roku 2019. Z jednání vzešel návrh na uzavření darovací smlouvy na bezúplatný převod pozemku, což spolku výrazně pomůže ušetřit finanční prostředky na stavbu klubovny. Za účelem umožnění výstavby byla dne 13.9.2021 schválena zastupitelstvem města změna číslo 1 územního plánu. Schválením uvedené změny došlo ke změně využití části pozemku do funkční plochy občanské vybavení veřejná infrastruktura za účelem vybudování zázemí pro skauty. Předmětem bezúplatného převodu je na základě geometrického plánu nově oddělený pozemek parcelní číslo 1266/5 o výměře 550 metrů čtverečních. Cena obvyklá pozemku s přihlédnutím ke znaleckému posudku je 330 tisíc korun, to je 600 korun za metr čtvereční. Odchylka od ceny obvyklé je zdůvodněna převodem pozemku do vlastnictví místního spolku Junák Český skaut, středisko Orlice Ústí nad Orlicí za účelem výstavby jejich nové klubovny. Bezúplatným převodem pozemku město Ústí nad Orlicí podpoří místní aktivní spolek, který dlouhodobě zajišťuje péči o děti a mládež na bázi dobrovolné činnosti, čímž přispívá k rozvoji společenského, sportovního a kulturního života města.
Město Ústí nad Orlicí zároveň ve smlouvě zřizuje věcné předkupní právo, které zavazuje obdarovaného k nabídce bezúplatného převodu pozemku zpět do majetku města Ústí nad Orlicí v případě jakéhokoliv budoucího zcizení pozemku. Stavební úřad, odbor rozvoje města a odbor životního prostředí nemají připomínek. Osadní výbor pro část města Hilváty a Dukla souhlasí se záměrem. Rada města doporučuje zastupitelstvu města schválit toto usnesení. Děkuji za důvodovou zprávu a do diskuze se přihlásil pan Řeháček, má slovo. Já samozřejmě skautům přeju klubovnu, akorát mě neúplně vyhovuje ta forma, takže se chci zeptat. Oni sami tam mluví o tom, že byli v pronájmu na nějakém pozemku, kde měli svoji klubovnu. Já se chci zeptat, není možnou cestou to, aby se ten pozemek jim dlouhodobě pronajal třeba za korunu. Narážím na to, že třeba teďka nedávno byl případ, myslím, že v Hradce Králové, kde město přes x lety převedlo na jezdecký klub nějaké pozemky, kde měli nějaký stáje jízdárnu. A teď se nestačí divit, protože se to vlastně prodává. Je mi jasný, že tady v té smlouvě by bylo mít teda to právo zpětného odkupu, ale to je druhá otázka. Chtěl bych se zeptat asi právníka, jaká je vymahatelnost tohodle, protože se mi zdá, že budeme tahat prostě za kratší konec provazu. Pokud by se něco takového skutečně stalo, já tam nevidím žádný sankce, nevím, jak tohle funguje, nevím, jestli je nějaký věcný nebo nějaký břemeno třeba na katastrálním úřadu k tomu, to bych potřeboval vědět. A ještě se tady vracím k té první, jestli by to nebylo možné formou toho dlouhodobého pronájmu. Tak já jenom ty praktické věci, toho věcné právo je zapsané na katastru. Funguje to tak, jak je ošetřeno ve smlouvě, může se to vymáhat soudně a dlouhodobý pronájem není vhodný, protože stavba dneska se stává součástí pozemku, takže skauti by stavěli na městském pozemku městskou budovu, která by byla majetkem města, muselo by se to řešit úplně, asi nedovedu si to představit. Ještě jednou pan Řeháček, prosím, dejte mu slovo. No, asi to nějaké řešení má, protože já přesně vím, o jakou klubovnu se jedná, že jsem z Hilvát, a vím, že ta klubovna tam je jako x let, dejme tomu třeba 10, takže to vzniklo jako už za současné éry, takže asi to nějaké řešení má. Jak myslíte klubovnu? Klubovna je na soukromém pozemku a vlastník toho soukromého pozemku nechce skauty ukončit. Já rozumím, ale ta klubovna je skautů. Aspoň jak tam ano, podle předchozí právní úpravy šlo stavět budovu na cizím pozemku. Budova mohla být jiného vlastníka a teď už od nového občanského zákoníka právo stavba ustupuje půdě, takže už nelze stavět na pozemku. Takže to se změnilo, dejme tomu, v minulých 10 letech? V platnosti nového občanského zákoníku. Ještě v současné době může být oddílné vlastnictví. Ostatní vlastníci, pokud byl vlastník pozemku stejný jako vlastník budovy, tak to katastrální úřady sloučily. A už jsou jenom vlastníci pozemku, jehož součástí jsou stavby. Nikdo další se do diskuze nepřihlásil. Myslím si, že na otázky pana Řáčka bylo odpovězeno. A proto nechám hlasovat o navrženém usnesení. Usnesení bylo schváleno, děkuju. Děkuju paní Kolinové a nyní přichází opětovně pan Marčík. Opakuji, že SU 2 bylo staženo, takže se hnedka můžeme vrhnout na bod SU 3 a pan Marčík má slovo. Takže stavební úřad vám předkládá návrhy na změny územního plánu města Ústí nad Orlicí. Pod bodem 3 vám předkládáme změnu v katastrálním území Knapovec. Jedná se o změnu z současné plochy zelen soukromá do funkční plochy BV bydlení v rodinných domech venkovské. O tuto změnu opětovně požádali
Jedná se o pozemek 1/1, výměra 1398 metrů čtverečních. Stanovisko autorky územního plánu paní Poláčkové máte v příloze a v zásadě se jedná o to, že přes ten pozemek probíhá v současné době nebo v platném územním plánu biokoridor, kde i paní architektka Poláčková vlastně navrhuje jediná možnost, jakým způsobem schválit tento pozemek do té červené barvy, je, že změnit ten biokoridor v té trase. V komisi pro urbanismus je zatím standardní a opětovné stanovisko, že neschválit a zabývat se tím koridorem. Já bych tomu jenom chtěl vysvětlit, že ten vlastní biokoridor, který tam v současné době v tom platném územním plánu je, tak bychom my jako schvalovatelé, nebo pakliže dáte pokyn ke schválení, chtěli řešit v tom vlastním pořízení té změny. Znamená to to, že není potřeba to dělat samostatně, ale že bychom to udělali v té změně. V případě, že by se to nedokázalo projednat, tak samozřejmě by se to i při tom vašem pořízení nedokázalo schválit a v tu chvíli by ta změna nebyla schválena. Takže náš návrh jako stavebního úřadu je dát pokyn k pořízení této změny a současně prověřit tu možnost změny toho biokoridoru. Děkuji panu vedoucímu a dávám slovo panu Řeháčkovi. Já bych se chtěl akorát zeptat. Já úplně nerozumím, proč tam, když je tam vyjádření zpracovatelky územního plánu, tak ona se tady vůbec nevyjadřuje k tomu, jestli je vhodný ten pozemek z jednoho určení dát do druhého určení. Standardně to tam tak bývá. Ona se tady vyjadřuje pouze k tomu, jestli v rámci toho, jak je to teď zařazeno v územním plánu, tak jestli je možný tam tu stavbu schválit nebo ne. Tak se jenom ptám, proč tam není její vyjádření, jestli jako považuje za vhodný, aby se to změnila ta plocha na něco jiného. Proč to tam chybí? Za mě to území nebo ta plocha je vlastně v zastavitelné části obce. To znamená v katastrálním území, kde běžně vedle na těch parcelách se stavět dá. Tudíž se domnívám, že nechci říkat, že pozapomněla, ale svým způsobem tento názor asi, že to možné je. Kdyby to bylo někde na kraji území nebo nezastavitelným, tak je to možný, ale já se domnívám opravdu, kdo to zná, to místo, tak je vlastně v části, nebo v dolní části Knapovce. Takže běžně vedle je x ploch pro zastavění rodinným domem to BV venkovské. Ale neznám ten důvod. No je tam jde o to jenom, jestli jako vůbec o to bylo požádáno, jo? Protože tady ona se vyjadřuje pouze k tomu, že to zůstane jako zeleň, ta plocha, a řeší, kdyby se posunul koridor, že by tam bylo možné schválit tu stavbu. Ale to, že bychom to celý změnili území kvůli vlastně jedné relativně drobné stavbě, změnili nějaké 1400 metrů a zrušili biokoridor, tak o tom tam není ani slovo. Jo? Tak na to jenom chci upozornit, že pro mě tam chybí tohleto, abych vůbec věděl, jako jak se na to dívá zpracovatelka územního plánu. A pak jsem měl ještě druhý dotaz a ten je teď vypad. Takže zatím vše, děkuji. Někdo další do diskuze, pan Strákoš? Já bych se chtěl zeptat, proč tedy vlastně nezměníme ten územní plán pouze pod tím skládkem? Proč musíme měnit celý území? Podle mě, jestli to dobře chápu, tak se vlastně jedná o legalizaci té stavby, která tam stojí. Stojí vlastně na zelení. Tak když tam, jako, jak tady říká Jirka, milovník zvířat, zvířata asi jinudy chodit nenaučíme. To znamená, zužovat koridor nebo rozšiřovat nebo nějakým způsobem tvarovat je asi nesmysl. Tak proč nezměníme vlastně ten územní plán pouze pod tou stavbou, tím legalizujeme a zbytek necháme tak, jak je? Je to řešení? V zásadě v té odpovědi paní Poláčko je to taky napsané, že se změní část a změní
ten koridor se prostě provede částí té parcely a zbytek parcely bude v té červené barvě. Takže není podmínkou, že těch 1400 metrů, když to zaokrouhlím, dostat do červené barvy, ale nebo podmínkou. Samozřejmě rádi by asi ty žadatelé dostali do červené barvy tu část, kterou mají dneska zastavěno. Pan Řeháček opět. Já jenom se chci teďka vyjádřit k tomu, co říkal Petr. Ale my právě tady teďka máme navržený usnesení, který to neřeší podle toho, jak tady navrhuje zpracovatelka územního plánu. My máme usnesení, který mění celou tu plochu na něco úplně jiného. Jo, tak tam jde právě o to, že se tady bavíme o dvou různých věcech. S dovolením zasáhnu, tak jak to vnímám já, tak samozřejmě projednáváme a navržené usnesení je v souladu s žádostí. Protože žadatel žádá o 1400 metrů, nežádá o to, o čem tady teďka třeba vedeme řeč a vychází to z nějaké diskuze. Ono na radě města kolem toho byla také diskuze, možná poprosím někoho z místostarostů, aby zareagovali, protože já jsem na té radě byl omluven, ale vím, že tam vznikla úkolová část a tak poprosím asi, jestli můžu Jirku Preclíka, jestli by zareagoval, protože ta varianta, o které se teďka tady bavíme, samozřejmě je nějak na stole daná. Tak my jsme na radě samozřejmě tuto otázku taky řešili i v návaznosti na jednání komise, která doporučovala první vlastně vytýčit ten biokoridor a potom se zabývat teprve změnou územního plánu a proto na radě vzniknul i úkol, pokud by dneska nebylo přijato usnesení, tak aby vlastně stavební úřad zadal vlastně otázku toho biokoridoru, až bude vydefinovaný, tak teprve potom se žádatel mohl obrátit vlastně na tu změnu územního plánu. Takže zase ještě, Jirko, jestli mohu, tak jenom dovysvětlím. Petr Marčík říkal, že v okamžiku, kdybychom jako zastupitelstvo schválili navržené usnesení, tak v tom procesu pořízení změny územního plánu by se definovala nová trasa koridoru. A samozřejmě by buď mohla být vydefinována pouze a jenom na části té parcely, která je třeba dneska zastavěná, nebo by se prokázalo, že to třeba může být celá ta parcela tak, jak žádá žadatel. A pak by vlastně zastupitelstvo v rámci toho procesu schvalování změny rozhodovalo. Buď tedy o 100% převedení té parcely, anebo třeba právě na základě toho závěru, který vznikne z toho pořízení jenom o část. Když bychom dneska nepřijali usnesení, tak máme možnost ze své vůle, jako z pozice města, na základě toho podnětu vytyčit nově ten koridor a zohlednit tam tu stavbu tak, jak dneska stojí. Co znamená, nedělali bychom to v tom procesu pořízení změny, ale dělali bychom to o své vlastní vůli. Snažili bychom se určitě zohlednit tu stavbu, která tam dneska je, a v případě změny vytyčení toho koridoru by vlastně mohli žádat opětovně a mohli by žádat pouze o část té parcely, která teda je dotčena tou stavbou a byla by vyjmuta z trasy toho koridoru. Pak, Jirko, máš slovo? Já jsem tě teda poslouchal asi všichni taky, ale myslím si, že to je zbytečně složitý. Já navrhuji stáhnout tento bod z programu a doufám, že o těch změnách územního plánu se bude jednat častěji. Těch zastupitelstvů jsme v podstatě začali, takže myslím, že jsme stáhli bod 1, že můžeme stáhnout i bod 2, ať se to připraví pořádně a vědí, že o kterou konkrétně plochu se jedná, která je schopna teda se změnit na tu červenou, když to zjednoduším a zbytek zůstane v zelení, tak ať se to připraví a pak nám to je dáno tak, jak tady diskutuje i pan Řeáček, prostě je to tak připravený, tak všelijak, takže ať je to připravený pořádně. Takže navrhuji stažení tady toho bodu. Dobře. Nikdo další do diskuze se nehlásí? Pan Preclík? Tak jenom pokud vlastně by tam měl být tenhle ten bod stažený, tak by tam měl nadít ta úkolová část, jinak ten žadatel absolutně neví, co má dělat. Tak Jirko, prosím, nadefinuj ten svůj protinávrh, o kterém chceš nechat hlasovat. Nechám normálně hlasovat o stažení tohoto bodu, to je přece jasný. A v duchu připomínek připravit prostě návrh na změnu územního plánu, v duchu připomínek
diskuze zastupitelstvu města. A připomínky jsou takové, že se o něco sníží biokoridor a bude se v podstatě legalizovat ta stavba. To je ten pán, jak v podstatě měl tam tu nelegální stavbu, jak to nejdřív koupil, pak nám to chtěl prodat, tak takový to jednání tam si vzpomínám bylo. Takže v duchu připomínek, nebo co je na tom jakoby pan Preclík špatný. Ještě bude reagovat. Je to v tom duchu, co jakoby rada města, to znamená první nechat vytýčit ten biokoridor. Ale přesto já si dovolím, jako já samozřejmě respektuju protinávrh, nechám o něm hlasovat, ale přesto ve své podstatě bychom se měli jako zastupitelé vyjádřit k podané žádosti, protože jak to čtu já, někdo se na nás obrátil s žádostí, my ji buď schválíme, nebo neschválíme. Když ji neschválíme a máme vůli situaci řešit, tak platí to, co teď říkáš, to znamená, vytyčíme novou trasu biokoridoru a na základě toho můžou žádat znovu. To A znamená, že celý tenhle proces se odehraje v rámci pořízení změny územního plánu, ale jako chápu, že třeba touhle cestou zastupitelstvo jít nechce. Ale myslím si, že stahovat je ostažení se samozřejmě bude hlasovat, ale jenom chci říct, že se vlastně nevyjadřujeme se k té žádosti. Dobře, takže prosím, nechám hlasovat o navrženém protinávrhu stáhnout bod z programu jednání a v té úkolové části by bylo, aby městský úřad, protože to bude otázka, kterému odboru to ve své podstatě bude příslušet, jestli odboru životního prostředí nebo v tomhle případě, nebo stavebnímu úřadu, protože to nebude proces změny územního plánu, ale samostatný proces změny trasy biokoridoru, tak řešit změnu trasy biokoridoru tak, aby byl zohledněna stavba. Ano. Pardon, tak ještě pan Holubář. Má slovo pan Holubář. Tak je to z toho procesu tak, samozřejmě správné. Tak beru svůj návrh zpět, neschvaluje. A úkolová část, tak dobře, ta je procesně, je to tak jen správně. Takže tady teda vnímám opravu toho protinávrhu zastupitelstvo města neschvaluje a v úkolové části bude a ukládá městskému úřadu řešit změnu hranic biokoridoru v souvislosti s žádostí. Tak je nám to jasné, můžeme hlasovat o takto předloženém protinávrhu. Tak kdo je pro? Zahajuji hlasování, jestli jsme připraveni. Tak moment, vydržte tam. Dobře, děkuji, zahajujeme hlasování. Kdo je pro navržené usnesení, tak jak bylo předloženo, ten protinávrh? Protinávrh byl schválen, děkuji. Můžeme tedy přistoupit k dalšímu bodu, který předkládá stavební úřad. Tak další žádostí je změna v katastrálním území Černovír. Již to tady také bylo jednou. Jedná se o pozemek 74/2. Opětovně to je z funkční plochy bydlení v rodinných domech do funkční plochy výroba a skladování se specifickým využitím pro fotovoltaickou elektrárnu. Tak, žádost podali stanovisko paní Poláčkové. V zásadě je popsáno, je tam ta možnost souhlasu. V komisi pro regeneraci toto bylo projednáno. Komise má též neměnný názor, to znamená, nedoporučuje schválit. Důvodem neschválení je, že v dotčeném území jsou vymezeny kompaktní plochy pro rozvoj obytné zástavby, které nedoporučujeme členit plochou pro výrobu elektrické energie. Tak já ještě než
otevřu diskuzi, tak asi bych doplnil pouze o to, co tady Petr neřekl, že oproti té žádosti minulé došlo k úpravě, došlo ke snížení rozlohy nebo počtu těch fotovoltaických panelů, protože byla nějakým způsobem zohledněna v rámci nového podnětu nebo žádosti Mikuleckých, byl zohledněn názor městské architektky paní Coufal-Skalické, která na místě byla a ve své podstatě s Mikuleckými na toto téma takto diskutovala, takže ta žádost poté byla upravena. A to, jak byla projednána v komisi, to už tady pan Marčík řekl a stanovisko paní architektky Poláčkové samozřejmě také a je obsaženo v důvodové zprávě. Takže nyní otevírám diskuzi k tomuto bodu. Paní Vašková se hlásí. Stejně jako si nechceme zasvinit, omlouvám se za to slovo, prostředí města o fotovoltaiky, například u hřbitova, tak se mi nelíbí, když takovýhle stavby se provádí ve vesnických okrajových částech. Budu proti v jednom i v druhém bodu, protože si myslím, že tyto plochy by měly zůstat zelené a fotovoltaiky patří do průmyslových zón. Dobře, děkuji za názor. Do diskuze dál se hlásí pan Řáček, má slovo. Já sice tuhle věc úplně nepodporuju, ale myslím si, že když můžou být fotovoltaiky na střechách, tak ty na střechách to hyzdí to prostředí mnohem víc, než když je to vlastně na zahradě, kde je to schovaný třeba za živým plotem nebo čímkoliv. Jo. Takže mi tenhle argument, teďka nemyslím jen jako konkrétně od vás, ale obecně přijde zvláštní. A pak ještě k tomu vyjádření komise. Jak úplně nerozumím tomu, pokud je to na pozemku toho žadatele, tak stejně žádný rodinný dům tam nevyroste, pokud on to vlastní. Takže si myslím, že to prostě bude buď to zahrada, nebo tam budou ještě panely, jo. Ale rozhodně tam nebude žádný jiný rodinný dům, pokud on nebude chtít. Takže mi to taky přijde trochu liché. Pan Fischer se hlásí do diskuze, má slovo. Já přeju hezké odpoledne vám všem. Sdílím názor pana Řáčka. Pro mě, Radko, dneska je doba složitá, každý s tím bojuje tak, jak může a umí. Takže já tuhle tu záležitost zcela jednoznačně podpořím. Děkuju. Pan Holubář. Já se jenom zeptám, to město tam, ty pozemky pod tou případnou fotovoltaikou, to jsou městské pozemky? Jsou majetku města, protože... Ne, já mluvím, fotovoltaika je jeho, to víme všichni, ale ty pozemky, když se podíváte na ty mapy, jsou žlutým nebo takový okrový, jestli to jsou města, protože tam byla nějaká zmínka, že to je nějaká případná obytná zóna a tak dále, protože jestli dobře vím, tak to jsou v podstatě pozemky, jakoby jako i severní svah, že jo, od toho, prosím, to je všecko aveny, takže to není města, takže nebo avena, takže městské pozemky tam nejsou žádný, dobře, děkuji. Do diskuze se nikdo další nehlásí, nechám proto hlasovat. Zahajuji hlasování o navrženém usnesení. Usnesení bylo přijato. Pátým bodem stavebního úřadu je též plocha pro vlastně stejné využití jako u manželů. Tentokrát je to pozemek 365/24 v Kerharticích. Je to v současné době plocha smíšená nezastavěného území a zase by to bylo té plochy výroby a skladování s tím specifickým využitím. Žadatelé byl. To území jistě znáte, je to v zásadě za stávající měnilnou v Kerhartickém údolí. Stanovisko paní Poláčkové máte v příloze, je tam také vlastně její souhlas. V komisi bylo projednáno 26.8. a komise doporučuje schválit. Děkuji, dávám slovo panu Řáčkovi, který se přihlásil do diskuze. Jak se chtěl zeptat, jestli stejně jako u toho předchozího bodu se tam došlo k nějaký změně, nebo jestli je to úplně totálně stejný, jako jsme o tom už jednou jednali? V tomto případě... Pardon, Petře, pojedej. Je to stejný návrh.
Pak bych se chtěl zeptat ještě jako doplněk po formální stránce, bod, který neschválíme, tak může teoreticky ten žadatel nám ho předkládat furt dokola a my stále o něm budeme jednat? Pakliže to takhle bude, tak ano, ale tam myslím usnesení nevzniklo, teďka si nejsem jist. To je ten proces, o kterém tady často třeba diskutujeme, že v okamžiku, kdy usnesení nevzniká, tak z pohledu toho žadatele není důvod, proč by nemohl žádat znovu, protože vlastně my máme v jednacím řádu, že když není přijato navržené pozitivní usnesení, automaticky tím nevzniká negativní. V okamžiku, kdy tady se hlasuje pouze o navrženém usnesení a nemá dostatečný počet hlasů, tak jednací řád říká, že usnesení nevzniká. Pak se nám procesně stává přesně tato situace, že žadatelé žádají opětovně tu svoji žádost projednat, protože často se domnívají, že třeba byl nízký počet zastupitelů a tak dále, co znamená ano, procesně to je v pořádku, může to vyvolávat určitý pochybení, ale z pohledu jednacího řádu je to v pořádku. Nikdo další se nepřihlásil, zahajují tedy hlasování o navrženém usnesení. Usnesení bylo schváleno. Tak prosím pana Marčíka ještě o poslední bod, který se týká změny regulačního plánu u letiště. Takže posledním bodem máme návrh změny číslo 4 regulačního plánu u letiště. Jsme už ve fázi schvalování této změny, to znamená, jsme na konci celého procesu. Přílohou máte vlastně návrh zástavby toho území, z hlediska naplnění těch záležitostí, které jste nějakým způsobem komentovali v těch minulých zastupitelstvech, tak firma Agile společně s projektantem zapracovala do těch návrhů. Tento návrh byl samozřejmě projednán s dotčenými orgány, s veřejností dle prostě územního plánu dle paragrafu a asi má čistě cenu změna, že řeší úpravu parcelace, formu zástavby, je tam navržená vlastně nová komunikace obslužná do té střední části té lokality. Jinak je zde přítomen zástupce firmy Agile, takže kdybyste potřebovali ještě dovysvětlit nějaké další záležitosti, tak máte možnost. Tak děkuju. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Jestli se hlásí někdo ze zastupitelů do rozpravy, není tomu tak, nechám tedy hlasovat o navrženém usnesení, pakliže zástupce firmy nepotřebuje nám něco sdělovat, nepotřebuje, takže v tuto chvíli zahajuji hlasování. Usnesení bylo schváleno. Děkuji panu Marčíkovi. Nyní už je připravena vedoucí odboru školství, kultury, cestovního ruchu a propagace paní inženýrka Felgrová a já jí předávám tímto slovo. Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vědomí je vám předkládána informace o udělení ocenění cena starosty města Ústí nad Orlicí v roce 2022. Inženýru architektu Milanu Košařovi, paní Marii Steklíkové a panu Janu Štěpánskému. Současně je vám předkládáno ke schválení poskytnutí finančního daru 3000 korun každému oceněnému. Děkuji, otevírám diskuzi k tomuto bodu a zahajuji hlasování. Usnesení bylo schváleno. Další bod, prosím.
Druhým předkládaným bodem je udělení výjimky z nejnižšího průměrného počtu žáků v základní škole v Kerharticích. Nejnižší počet žáků ve třídě v případě školy tvořené třemi třídami je průměrně 14 žáků, tedy při přepočtu na školu 42 žáků celkem. Základní škola školní v Kerharticích má pro školní rok 2022-2023 přihlášeno 32 žáků. Školský zákon umožňuje zřizovateli udělením výjimky snížit tento počet za předpokladu, že uhradí zvýšené výdaje na vzdělávací činnost školy. Finanční prostředky na úhradu zvýšených výdajů na vzdělávací činnost školy byly již zahrnuty do schváleného rozpočtu pro rok 2022, a to ve výši 50 000 korun. Děkuji, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, nechám tedy hlasovat o navrženém usnesení. Usnesení bylo schváleno a nyní ještě je zde vedoucí odboru správy majetku města pan inženýr Hruška. Předkládá dva body, takže má slovo. Děkuji, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé. Odbor správy majetku města předkládá zastupitelstvu ke schválení návrh usnesení týkající se aktualizace zřizovací listiny organizační složky správy lesů města Ústí nad Orlicí s tím, že navrhované úpravy se týkají především doplnění chybějícího vedlejšího účelu organizační složky prostřednictvím funkce lesů a aktualizace finančních záležitostí. Ty navrhované změny jsou v příloze barevně označeny. Rada města předložený návrh usnesení projednala 8.8. a doporučuje zastupitelstvu schválit toto usnesení. Děkuji, otevírám diskuzi. Nikdo se nehlásí, nechám tedy hlasovat o navrženém usnesení a zahajuji hlasování. Usnesení bylo schváleno. Dalším předkládaným bodem je návrh aktualizace směrnice pro nakládání s byty ve vlastnictví města nebo ke kterým má město dispoziční právo. Úpravy se týkají především vypuštění informací týkajících se uzavírání notářských zápisů o dohodě se svolením k vykonatelnosti vyklizení bytu po skončení nájmu, které vzhledem k vydanému judikátu Nejvyššího soudu nejsou uznatelné jako exekuční titul pro vyklizení bytu a jejich sepisování je tedy bezpředmětné. Další změnou je pak zrušení rozdělení bytů v domech s pečovatelskou službou do dvou podskupin bez a se státní dotací, a to z důvodu, že již vypršela doba udržitelnosti z poskytnuté státní dotace na jejich pořízení. I tentokrát jsou navrhované změny v příloze barevně zvýrazněny pro vaši lepší orientaci. A Rada města předložený návrh usnesení projednala 30.8. a taktéž doporučuje zastupitelstvu města schválit toto usnesení. Otevírám rozpravu. Pan Machačný se přihlásil, má tedy slovo. Dobrý den. Já mám jenom k tomu jednu poznámku. Mě tam zaráží taková ta povinnost zájemce o byt, aby měl potvrzen trvalý pobyt v městě Ústí nad Orlicí minimálně jeden rok. Já se na to dívám, řekněme, z toho pohledu, že někdo sem přijde třeba pracovat do Ritru, nebo do Soru, nebo do dalších strojenských podniků, které jsou v okolí, a když tady nebude bydlet rok, tak a bude mít třeba rodinu, tak je to pro něho dosti obtížné. Já bych to tam trochu rozvolnil, jo? Protože to je docela krutá podmínka. A já si myslím, že bychom měli spíš přitahovat sem mladé, pracovité lidi, odborníky, a ne tímhletím, touto podmínkou odrazovat. To je můj názor. Děkuji. Reagovat bude pan Preclík, má slovo. Tak historicky se ta podmínka už několikrát upravovala, protože původně ve směrnici bylo
tříletý trvalý pobyt na území města Ústí nad Orlicí. Ten se postupně snížil až na jeden rok a je to z nějakých prostě jakoby sociálních jakoby i důvodů pro to, aby jsme zamezili nějakému většímu přílivu obyvatel, který bychom si tady ve městě Ústí nad Orlicí určitě nepřáli. A pokud vlastně je to firma nebo nemocnice, příspěvková organizace města, tak vlastně můžou využít stabilizačního bytu, kde tato podmínka není ani trvalého pobytu. Nikdo další do diskuze se nepřihlásil, mohu tedy zahájit hlasování. Usnesení bylo schváleno, děkuji panu vedoucímu. Nyní se tedy dostáváme k samotnému závěru. Předložený bod, který předkládám já, takže dovolím si z tohoto místa, tak jak je uvedeno v důvodové zprávě, je zastupitelstvu předložena kupní smlouva a licenční smlouva na odkup takzvané druhé ruky v rámci prostranství před Domem dětí a mládeže. Zaznamenal jsem v této věci řadu diskuzních příspěvků na sociálních sítích s ohledem na skutečnost, že v dnešní den kolem 11:30 a omlouvám se, že jsem neupozornil na to při zahájení, ale máte ještě v rámci korespondence dnes doručenou e-mailovou korespondenci pana Ondřeje Škarky, který ve své podstatě říká, že by byl nerad, aby se diskuze kolem druhé ruky stala předvolebním tématem. Jakým způsobem to uchopíme, to je na nás. Já snad jenom dlužím vysvětlení stran veřejné sbírky, o které jsem tady okrajově a velice krátce mluvil při schvalování rozpočtu, když jsem reagoval na dotaz pana Strákoše, zda je tento nákup součástí rozpočtu. V danou chvíli jsem samozřejmě řekl, že není a že ze strany právě pana Škarky je snaha iniciovat veřejnou sbírku. Tak, jak já jsem s ním komunikoval začátkem jara, tak jsem byl informován, že je připraven a že by očekával určitou součást ze strany města. Já jsem na to reagoval negativně, že si neumím představit, že by město se v tuto chvíli obracelo, co znamená, jsme v květnu, začátkem června letošního roku, že by se město v této, budu říkat, trošku už komplikované finanční situaci obracelo na podnikatele, protože vím, za jakých podmínek se nám letos podařilo oslovovat podnikatele a získat finanční prostředky na město v pohybu. Takže jsem zavrhl organizaci ze strany města veřejné sbírky a protože jsem radu města informoval o této skutečnosti a domluvili jsme se, že nebudeme rozhodovat o odkupu sami jako rada, ač nám to přísluší ze zákona o obcích, ale že záměr předložíme zastupitelstvu. Že se tak děje na posledním zastupitelstvu, má pouze a jenom ty důvody, že v průběhu června jsem neměl zajištěno stanovisko městské architektky a nebylo zajištěno a nebylo projednáno v komisi kulturní, na kterou jsem se obrátil vlastně až v průběhu letních prázdnin. Rada města projednala 31. srpna, vlastně v den, kdy zasedal finanční výbor, takže není v tomhle případě ani stanovisko finančního výboru. Takže to je z mé strany na úvod do rozpravy a nyní otevírám diskuzi pro vás, pro zastupitele. Pan Strákoš se přihlásil, má slovo. Tak ty jsi mě trošku částečně vybil střelivo, ale díky za odpověď, ale přesto zeptám. Při té odpovědi na moji otázku ohledně financování a případného řádku rozpočtu si zmiňoval i případný možný soukromý investor. To taky padlo, předpokládám. Soukromý investor, já jsem zmiňoval veřejnou sbírku, což je soukromý investor ve své podstatě. Dobře. Nevím, jak jinak by soukromý investor, pardon, že do toho skáču, kdyby měl soukromý investor odkoupit tu ruku, byla jeho vlastnictví, tak bychom se asi dostávali do nějakého dílčího problému, že v našem veřejném prostranství je umělecké dílo, které vlastní někdo jiný, co znamená, vždycky by to měla být veřejná sbírka a majetek města. Dobře, tak jsem to si špatně pochopil. A zeptám se, nebude nám to na kapitole 1 ORG
19.30 veřejné prostranství Perla 01 chybět? Nebude nám to chybět, než dám ještě slovo panu Jiroutovi, tak zareaguju. Ty finanční prostředky samozřejmě jsou nějakým způsobem propočítány a protože se na tento konkrétním výdajovém řádku v rámci investic neutratil předpokládaný rozpočet, tak ty peníze jsou používají právě z této organizace, z této investiční akce a nešahá se na rezervu. Pan Jirout se hlásí do diskuze, má slovo. Jenom zareagoval ještě tak za finanční výbor, byť to tedy neprojednal. Ještě potřeba si uvědomit, že výběr na radaru, který máme jdou pod Duklou, je ke dnešnímu dní plus minus nějakých 12 milionů korun. To jsou nerozpočtované příjmy. Do konce roku počítáme plus minus 16 milionů korun. To znamená, že pokud bychom z rezervy, která tam budeme z tohoto jednoho místa, uvolníte 3% plus minus, to tak vychází, tak máme na to ruku. To znamená, že v danou chvíli to nijak neohrozí financování města. Pan Strákoš ještě opětovně, prosím. Tak já jako poslouchám, že z toho radaru budeme platit skoro všechno. Už jsme na jiném místě zmiňovali, že se to budou sanovat jiné finanční díry, ale a já za sebe dávám návrh na stažení tohoto bodu. Byl bych rád, kdybychom projednali s paní Koláčkovou, případně s firmou Artline, prodloužení nájemní smlouvy o další rok a nové zastupitelstvo bylo pověřeno uspořádáním případné sbírky na pořízení tohoto vlastně druhé části tohoto díla. Pan Holubář se hlásí. No, je to v podstatě Petr vzal z úst, takže možná ne na pronájem, že ale na prodloužení zápůjčky, jestli jsem to dobře chápal. Takže já tady ten návrh podpořím a myslím si, že bychom to aspoň mohli zkusit. Je to škoda, že jsme to neskusili. Protože, a teď říkám, já nechci hodnotit vůbec ty ruce nebo ruku, mně se to líbí osobně, ale říkám, mě jde spíš o ten způsob, jak se zakoupila první ruka a i tento druhý, když nám bylo slibováno v podstatě, že v podstatě ty prostředky ani v rozpočtu nejsou a nejenom to je jinak. Takže já ani nerozporuji, tady radím a Jirouta, prostě já chápu, že jsme vybrali neskutečných milionů na těch pokutách. Prostě můžeme s tím sanovat cokoliv jiného a věřím tomu, že hodně sanovat budeme, jak jsem se díval na usnesení Rady města ohledně navýšení všech provozních nákladů, to bylo neskutečný, takže to bych s tím jakoby nespojoval. Děkuji. Pan Jirout ještě se hlásí. Jenom bych měl dvě poznámky. První poznámka, jako nevím o žádných dírách v rozpočtu města nebo uspoření města, které bychom měli látat, jo, takže to je první věc. A druhá věc je, veřejná sbírka je fajn, ale musí na to být doba. Jo. V dnešní těžké době, jako kdy lidé jako nevědí, jako kdy inflace na vyhájící nahoru, ceny energie jdou nahoru, ještě si říkat lidem o peníze jako na umělecké dílo, to mně přijde trošku unfair, teda, jo. To znamená, že pro mě to je trošku mimo v současné době. Nehledě na to, že město na to ty prostředky má. Pan Řeháček, pardon, Řezníček, já se omlouvám. Dobré odpoledne, možná, že už něco zaznělo. Jednak to tam doplňuje ten prostor veřejný, takže žádná diskuze k tomu, ale také veme, kolik stál v podstatě celý to redemko a jakási část na úpravu toho prostoru. A přihlím, co mně přijde, přijde to zbytečná diskuze, protože kdybychom to schválili na poprvé, že koupíme dvě plastiky nebo že jednu druhou koupíme, až uplyne ta zápůjčka, tak to mohlo být hotové a nemuseli jsme to tady se zdržovat a řešit na dvakrát. Děkuju. Tak já děkuju za tuhle připomínku, protože samozřejmě to je pravda. Tady ten díl viny nesu já, že jsem to nekomunikoval zavčasu. Na druhou stranu na té skutečnosti se nic nemění a než nechám hlasovat o protinávrhu pana Holubáře, tak jenom zdůrazním, že ty finanční prostředky jsou vlastně kryty v rámci investiční akce veřejné prostranství, nikoli z rezervy města. Tak v tuto chvíli se do diskuze nikdo další nepřihlásil. Je tady protinávrh, který předložil pan Strákoš, podpořil pan Holubář, co znamená stažení z programu a v úkolové části požadavek na vedení města, aby zajistil organizaci veřejné sbírky. Nechám hlasovat o protinávrhu. Protinávrh nebyl schválen a nyní poprosím o hlasování o navrženém usnesení tak, jak bylo předloženo v rámci programu.
usnesení bylo schváleno, děkuji vám. Nyní jsme tedy vyčerpali řádné body, které byly předloženy v rámci programu zastupitelstva. V korespondenci je zde žádost o znovu projednání prodeje pozemku, což de facto jsme učinili. Teď se musím v tom rychle zorientovat. Pak je tady korespondence pana Fikejze, takže otázka na zastupitelstvo, jestli se k této korespondenci chce nějak vyslovit, či nikoliv. Pan Strákoš se hlásí, má slovo. Já bych měl jednu prosbičku. V současné době máme dvě desky, které jsou jakousi poctou manželů Hrdinových. Neříkejte mi, že když se vlastně podíváte na ta obě místa, kde jsou umístěny, tak ať je pan Fikejs, jaký chce, ať je komunikace se Storejč, jaká chce, tak prostě ten jeho v úzovkách partizánský, to jeho partizánské umístění u dubu, u školy na Štěpnici je prostě hezčí a příjemnější. Nezastírejme si, že když půjdete kolem řeznictví, když půjdete kolem vinotéky, tak si ty desky Hrdinových ani nevšimnete. Je umístěná vlastně mezi reklamním letákem na Český sám za 50 korun, napravo na vás mrká Burčák za 30, a pro mě to je místo naprosto nedůstojné. Když půjdete kolem toho dubu, kolem té lavičky a kolem toho stojanu, ještě vlastně s okem na květinu, tak vás to skoro donutí se zastavit, přečíst si to, nahledě na to, že tam pobíhá velké množství dětí, které věřím tomu, že některé se aspoň přečtou. Mám prosbu. Nestálo by za to zvážit vlastně ten příkaz k odstranění té vlastně černé stavby. Klidně nechme obě dvě desky, ale ruku na srdce, komu z vás se líbí víc ta městská než ta Storage. Tak prosím pěkně, nevím, jak to mám správně formulovat, ale zkrátka dobře se přimlouvám za to, aby město zvážilo legalizaci umístění desky manželů Hrdinových, kterou inicioval a umístil spolek Storage. Děkuju. Nikdo další se nepřihlašuje, takže samozřejmě je zaznamenán pan Holubář tuto chvíli. Zeptám se spíš, možná jsem měl zmáčknout technickou. Můžeme snad dát návrh na usnesení přímo tady a teď v rámci korespondence? Je to možný? Nemůžeme, protože to není součástí programu. Dobře, tak podporu to, co tady říkal kolega Strákoš. Tak další do diskuze se nikdo nehlásí. Technická pan Strákoš, pak ještě pan Jirout. Tam jenom, aby to bylo technicky správně. Co teďka mám udělat, se zeptám, protože fakt nevím. No teď už ve své podstatě myslím, toho je schvalování programu, abychom při schvalování programu všechno, co chceme takzvaně v rámci usnesení prohlasovat, jsme prohlasovali, tak se musí schválit z programu. Stačí přečíst jednací řád zastupitelstva, tam je všechno popsáno. Děkuji za to. Tak, pan Jirout. Bych jenom pro pana starostu u bodu ŠKCP 1 finanční výbor za nevědomí a doporučil zastupitelstvu ke schválení. Nemohl jsem se to nechal utýt, Petře, takže... Tak přesně došlo na tu situaci, já to teďka trošku odlehčím, jsme na samém závěru i volebního období, kdy jsem si dneska dal za úkol, že neudělám chybu a vždycky oslovím předsedu finančního výboru a vždycky se ho zeptám na jeho stanovisko nebo na stanovisko finančního výboru. Opět se mě to nepodařilo. Takže na odlehčení, ale faktická poznámka, omlouvám se. Pan Řeháček, asi ještě s diskuzí řádnou. Já bych se jenom chtěl zeptat, že jsem tady zazněla nějaká informace, jenom jestli mě můžete potvrdit, pochopil jsem správně, že z toho radaru, který je pod Duklou, se vybralo 12 milionů, řekněme, za prvních 8 měsíců tohoto roku? Bych možná poprosil asi přesně paní vedoucí odboru, jestli je tady někde. Ona akorát, pan Škarka, ten má přehled, ty peníze končí u něho. Pane vedoucí, co? Prosím, pojďte prosím na mikrofon, ať to máme na záznam, protože určitě je veřejnost zvědavá na vaši odpověď. Dobré odpoledne. Ta částka, co říkal pan zastupitel Jirout, je pravdivá. 12 milionů říkal a 16, že předpoklad nějaký, ale... Tak děkuju. Samozřejmě, že jste navnímali v těch rozpočtových změnách, že ty finanční prostředky jsou převáděny do rezervy města, nejdou na žádné jiné výdaje.
Tak do diskuze se k korespondenci nikdo další nehlásí, protože ta poslední korespondence se týká druhé ruky, zápisy ostatních výborů, zápis finančního výboru. Jestli má někdo připomínku, žádost o diskuzi, nechce přihlásit. A jestli tomu tak není, tak otevírám ještě takzvaně různé, co znamená, jestli kdokoliv ze zastupitelů má jakoukoliv připomínku či dotaz, tak samozřejmě má prostor se přihlásit do diskuze. Pan Preclík. Tak já bych vás chtěl tradičně za odbor sociálních služeb pozvat na dvě akce, které připravujeme na měsíc září, a to tento čtvrtek na Mezinárodní den seniorů, který se koná na zahradě Červeného kříže, a potom příští čtvrtek 22. na integrační den na Kociánce, takže srdečně vás všechny zveme. Tak já využiju také s pozvánkou, samozřejmě všichni jste navnímali, že ve čtvrtek, tento čtvrtek se předávají ceny města v Roškutově divadle v 19 hodin, takže jste samozřejmě všichni zváni, včetně ústecké veřejnosti. Jestli nikdo nemá další dotaz, pan Holubář. Tak já mám ještě dotaz, vidím tady pana Knejpa, tak mě jistě odpojí. Já jsem včera šel na vycházku večerní, takže jsem si prošel tady cyklostezku, respektive od stezky 8. května a cyklostezku tady kolem toho cvičiště až vlastně za regulí a směrem k tomu plovárně nebo akvacentru, a na tom úseku jsem nestačil fotit. Nestačil jsem fotit nesvítící lampy. Tak se chci zeptat, na tohleto malinkým úseku bylo 7 nesvítících lamp, a tak se chci zeptat, jestli už to jsou jakoby opatření k šetření, jo, protože pak bych pochopil, že každá druhá třeba nesvítila, tam byly třeba dvě vedle, nebo tři svítily, jedna nesvítila, pak zase dvě nesvítily, nebo tak. Takže chci se zeptat, jestli už tohle to je nějaké šetření, a nebo to je čistě, jsem měl tu smůlu, že jsem si prošel úsek, kde prostě 7 lamp nesvítilo, na kilometru já víc nedojdu, a se vyloženě zeptává, když to nic vezím, jestli teda platíme světelný body, protože to zřejmě asi nezasli včera. To asi dlouhodobě se jedná. Máte to všecko na tom mobilním rozhlasu nafocený, protože já jsem vzornej a používám ho, a to bych chtěl městu poděkovat, je výborná aplikace, ale opravdu mě to překvapilo. Hezký podvečer, dámy a pánové, to samozřejmě není to šetření. Z největší pravděpodobností musím prověřit, nevím, protože nám chodí ty věci nám chodí na to, takže tohle to řeší přímo elektrikář. Ale z největší pravděpodobnosti, jak to popisujete, je, že vypadla celá jedna fáze, na kterou je to napojený. To znamená, jak je to rozfázovaný, tak asi jedna vypadla, proto nesvítí tolik lamp najednou. Nějaká porucha, nevím jaká, to nemá, musím zjistit. Tak děkuju také za odpověď. Asi je zbytečné, abychom čekali další diskuzi. Jsme na konci volebního období, takže prosím, všichni zastupitelé jste obdrželi malou pozornost, poděkování za 4 roky, které jsme tady společně, a myslím si, že velice kultivovaně dokázali zvládnout. Já vám osobně také děkuju za spolupráci, a protože jsou tady dva významní zastupitelé, kteří již nekandidují, protože někteří nebo některé významné zastupitelé či zastupitelky ještě kandidují, tak můžou prodloužit svůj volební mandát, ale těm dvěma máme speciální poděkování, a to bych si opravdu tedy dovolil teď osobně. Samozřejmě je to poděkování jednak panu Jaroslavu Fischerovi za kolik, více jak 32 let, nebo budeme počítat 32 let práce zastupitele, prostě furt. A pak další významný zastupitel Jiří Čepelka, který se ještě může takzvaně v dobrém slova smyslu pochlubit, že byl 8 let starosta a 4 roky neuvolněný místo starosta, tak ten si to užil, myslím, dvojnásobně tu práci na zastupitelstvu a na radnici. Takže pánové, dovolte, abychom vám poděkovali. Myslím si, že zastupitelstvo by mohlo zatleskat, a my vám předáme osobní dárek.
Vážení, končím tedy dnešní zasedání zastupitelstva a samozřejmě poděkujeme také z tohoto místa všem našim nejbližším spolupracovníkům, co znamená úřadu, včetně paní tajemnice, všem vedoucím pracovníkům, ale i všem, kteří se na této práci podílejí, co znamená všem referentům. Děkuju a děkuji.